V minulých dílech jste slyšeli. Předevčírem napadla tlupa skřetů vesnici Šišice. Když přijdete večer, tak si na vás, slečinko a pánové, čas najdu. Pivovar vám ukážu. Duchové v tom mají prsty, já jsem to viděl. Ochránili pivovar před požárem. Takže jak jste se rozhodli naložit, to dejme tomu 3 hodinama, co máte před sebou? Tak já to mám jasně, asi jsem se mi promyslel, takže zatím se ostatně kamžou vymýšlet na tím, co vyrobí určitě nebo tak. Můj plán je sedět na nějakém vyvýšeném místě u radnice a sledovat pohyby stráží. To si hodně dlouho promýšlel, co? Jo. Tak a budeš to zapisovat, budeš si dělat nějaký chart? Tak můžeš si to kreslit. Ne, dobře. Já si chci zeptat Ondry, jestli můžu vylíst na tomto místo, odkud nás pozoroval ten člověk, co zmizel pak. A jestli to nebude divný. Přes den to bude hodně divný. Okay. Musíme si uvědomit, že v tom městě panuje... Já vám to řeknu takhle, to je vlastně docela zajímavý. V každém městě, i v tomhle malém městečku, panuje každý den relativně čilej ruch. Je-li trh, nebo jarmark, nebo pouť, nějaká náboženská slavnost. Tak je ten ruch dost významný, protože se městečko naplní lidma z širokého okolí z vesnic, který tam normálně nejsou. Ale i v běžný den je tam provoz poměrně významný. Ze třetiny vyhořených cestanech je ta situace ještě trochu jiná. Nejenom, že té neschořelé části města se lidé snaží pokračovat žít své životy a panuje tam nějaký běžný ruch, ačkoliv takový smutný, zaražený a zkrátka bez nálady. Tak v té části, která schořela, panuje ruch možná ještě živější, protože tam se lidé snaží uklízet ty trosky. Nějakým způsobem tam Oroš a městští radní organizují práci, aby prostě ty trosky zmizely. A ještě k tomu se ve městě pohybuje poměrně početná skupina lidí, kteří v důsledku toho požáru třeba přišli o práci, ale ne o domov, přišli o domov a o práci, ale neodjeli do posledna a tak dále. A tihleti lidé jsou všichni takový bezprizorní a sem tam třeba pomáhají, nepomáhají, posedávají, povalují se, prochlastávají se z toho prožitého neštěstí a tak. Takže jako určitě si to nemůžeme představovat ani tak, že by tam sem tam někdo prošel, ale spíš tak, že tam je furt někdo někde přes den. Pochopitelně večer je zákaz vycházení, takže to všichni jdou zpátky, zmizí z ulic. Takže takhle atmosféra a určitě je možný posedávat, povalovat se někde a sledovat pohyb okolo radnice už protože posedává a povaluje se tam teďka celá řada novopečených bezdomovců, ale určitě není možný vylíst nahoru na tu pozorovatelnu a odsaď něco nenápadně pozorovat, to je nemožný. Tak toliko k tvému úžasnému plánu. No dobře, tak já si jdu sednout mezi ty, hej Kalíku, já si jdu sednout mezi ty vagabundy. Já jsem Karel. Karel, ne, teďka mluvím jako já. No dobře, sorry, no, děkuju Karle. Já si teda jdu sednout mezi ty vagabundy, vytáhnu si svůj měch rumu a kdyby si potřeba něco zapsat, tak... Rovnou měch? Žádnou placatku jíst, prostě normální vak, dvoulikovej plný rumu. Když se koukneš do mýho inventáře, tak to mám tam přesně daný. To jsi skoupil kvůli týhle příležitosti? Ne, já... Tak každý jsem měl mít nějaký měch na budu, že já nějakrát mám rum. Jo, tady vidím, ale plný rumu, no, to je tak pěkný, no. Takže tam sedím, dívám se, občas jakoby někomu pomůžu s nějakým úklidem nebo tak a kreslím si layout té radnice inkoustem na předloktí. Ty máš inkoust? Hele, mám pergamen na psací potřeby, takže doufám, že mám. A proč bys to měl, když nemůžeš psát? A proč to neděláš na ten pergamen? Já. Protože Prison Break, ne? Jo, přesně. Ne, dobře, oba máte dobrý připomínky. Mám pergamen na psací potřeby, protože každému pirátovi by se to mohlo v nějakém bodě hodit, kdyby třeba chtěl pohřbít poklad v truhle, kterou mám taky. Co utaháš truhlu na zádej? Ano. Opět mám jí v inventáři od začátku. Dobře, ale jak si ti to tam všechno vejde? Teďko mi to vysvětlí, jak jsi opět. Má tornu. Ty jsi nikdy v torně nenosil malou truhlu? Ne, hele. Ale, počkej, Ondro, předpokládám, že ta truhla je taková maličká truhla, spíš než jakože truhla. Jo, podle mě to je relativně legitimní. Asi si taková kasička. Představit, že mají lidi no, jako přesně. Sebou truhličku. Asi ne takovou tu metr na půl metru, ale nějakou jako šperkovnici, dejme tomu, tak nějak?
Ano, tam to je další možnost, že jo, velká truhla na zamykání dokonce. A to jsem si řekl, že by bylo moc už, takže jsem vzal tuhle malou. A musíte si taky uvědomit, že pan Bedřich Beďar Váňa je říční pirát. Přesně tak. Takže k tomu rumu asi ale jiným lihovinám má blíž než k pivu třeba. Jo, blíž než k grun v pivu třeba, ano. Což je teda určitě v kontextu cestanského pivovaru škoda, ale nedá se nic dělat. No dobrá. To jsem já teda. To seš ty, tak to mně přijde v pořádku, tak já ti po několika hodinách pozorování sdělím, co jsi viděl. A teď tedy další tři členové družiny. Tak může začít třeba Karel s Agarem. No, tak jako já bych rád taky dělal něco konstruktivního, ale tak jako mě úplně nic nenapadá, takže... Chápu, ještě teda to, určitě není nutný, abyste to každý samostatně sdělil a je možný o tom vést dialog. Já si to představu tak, že jste vylezli z radnice, máte 3-4 hodiny a teďka jako budete vymýšlet, co budete dělat. No tak jo, tak bych to určitě... taky dělal jako dialog. Dobře, dobře. Tak Bedřichu. Karle Gruner, jo, nechci vám do toho kecat, ale fakt by se nám možná hodilo nějaký lektvary, jestli něco takového zvládnete ukuchtit nebo tak. Lektvary, jo. Což je asi tak jediný, co můžeme dělat vůbec, vyrábět zatím. To je skvělý nápad, Břeď, úplně. Měli bychom se jít kouknout na trhy, kluci. Děkuju, děkuju. Jo, jdeme se kouknout na trhy. Počkej. Tak já vám zabávám. Dobře, takže jdeme na trhy. Ostatní tři. Tak jo. Co potřebujete na lektvary? No, to mě nějaký zajímalo, no. Ale, no, Grune, víš, co potřebuješ na lektvar? No, taky ten léčivej. Pamatuješ si to? A jed by si nám taky mohl možná hodit, teda jako. Arendil, ty bys si chtěl jako otrávit? No, já konkrétně teda určitě ne, ale říkám si, že hodit by se mohl. A že, proto by bylo morálně špatné někoho otrávit, ale kdybychom to udělali my, tak by to bylo OK. Je to tak? Ne, samozřejmě. Jedy vůbec teda míchat nebudem, dobře. Mohli bysme udělat něco na uspání? Uměl bys to, Grune? Nevím. Jo, nějaký... Můžu to zkusit. No, tady přímo je i příklad. Odvar z máku, hele. Můžeš udělat. Mm-hmm. Jo, uděláme si první. Tak jo, tak já bych rád teda tím pádem uvařil dva odvary z máku. Každý se sílou dva za dvě suroviny, což by teda podle tady toho příkladu, jestli teda to správně chápu, by pak mělo mít sílu 6. Takže bych k tomu koupil lahvičky, no. Co ty, Grune, co bys ty vařil? Takže, já bych chtěl uvařit něco, co by donutil člověka mluvit pravdu. Awesome. Nebo aspoň tak trošku jako ovlivnit, aby byl jako náklonější k tomu něco sdělit. Takový alkohol. Takže, mám tam nějaký svoje usušené bylinky, které se používají do toho lektoru, který bych chtěl použít. A potom ještě si potřebuji nakoupit nějaký sušené houbičky. Konkrétní typ, který tomu člověku trošku dokáže víc rozvázat jazyk. A tyhle ty dvě přísady bych do toho chtěl použít, a tak jednu tu lahvičku. Možná takový silnější, že bych dala od každého dvě. Teď jenom musíme vymyslet, jaký bude teda ten poměr mezi vloženýma surovinama a tou sílou. Myslím si, že koupit houbičky by asi mohlo být možný. Řekněme u nějakého apatikáře, filčara. To je asi v pořádku. A teďka ten lektvar, můžeme mu říkat houbový pravdomluv třeba, by měl teda podle toho, co jsi říkal, silný účinek, člověk je hodně upřímnej, slabej účinek, člověk je trochu upřímnej, ne? No. Takže vaše plány jsou ohlášený, to je za mě dobrý, a teďka už jenom teda vyřešit ten hod. Jo, můžu teda ještě nějak se dotknout Kai s Grunem prostě a požehnat je, ať mají... přesnej odhad na ty suroviny? Určitě. To není problém. Já mám to požehnání a přitom mám říct, co se má stát, takže když řeknu, ať máte přesný odhad. Ano. Tak jo, tak já si hodím, no. Tak ale tak se chtěláte manévr, ne? Ale dal si 10, takže v pohodě. A kdo je požehnaný? No tak a já. Díky. Tak jo, tak to jdu házet. Tak ještě Gruna, jo, počkej chviličku. Tak máme 11, tak dobrý. Tak já jdu házet na to, jestli se mi to povede uvařit. Takže hodil jsem 3 a 3 a ještě hodím teda jednou. Když jsem hodil 3, 3, 5, dohromady 8, tak to jsem zase jako vždycky to nehodil, to znamená
Máš k tomu bonus, že jo, za svoji povolání ještě, ne, za mastičkáře? Takže to je 9, takže jsem to hodil. Výborně. Takže tím pádem jsem si vyrobil dva lektvary uspávací. Takže já dokusím kotlíku a chystám se do naházet všechno. To bouchne. Hodil jsem dvě jedničky. To bouchne! Takže přichází exploze. To je velmi povedené. Ještě můžeš hodit jednu kostku a vybrat si... Teď asi nepomůže, to měl bych si. Počkej, ty jsi dvakrát mastičkář, ne? Takže kdyby si hodil šestku, tak by si měl sedm. Měl by si plus dva, ne? Když ještě hodit jednou, máš požehnání. Tak jsem hodil dvojku. No, tak asi nic. Takže se musíš vyčerpat. Asi tak, no. Takže se vyčerpám a... Jak jsem se to tam naházel, tak se spustila taková silná reakce. Takže jsem tady rychle začal tam míchat, přihazovat do toho všechny možné věci, ubírat, zalivat vodou, hasit to tam, všechno jsem zkoušel, až nakonec se to teda ustálilo, jo, a se to povedlo. No tak já se mu směju. Tak to nám trvalo, jak dlouho to vaření, třeba 3 hodiny? Tak řekněme, že i s nákupem ještě určitě něco zvládnete udělat. To zase asi netrvá jako tak dlouho. Třeba hodinu ještě máte, si myslím, pokud ji chcete využít. Tak co Arendil, chceš si jít ještě podívat někam na trh? Třeba si můžeš koupit, a nechtěla si nám očarovat, nechtěla si od nás vzít nějaký talismany? To jo, ale to asi teď nestihnu za hodinu, nebo za 4 hodiny, já myslím, že to bude trvat díl, tak to provedem asi někdy později. Tak příště. No tak asi myslím, že se můžeme věnovat tomu, co dělá Bedřich teď. Dobrá, takže jsme si vyzkoušeli výrobu předmětů, třeba vám pomůžou ve vašem následujícím snažení. A nyní tedy zase zpátky k Bedřichovi. Mhm. Takže Bedřich hlídá před radnicí 2 hodiny, pohyb, stráží a osob kolem radnice. Takže já už začínám zase konzultovat své poznámky. To tam nemáš, ne? To? Nebo máš, ok. Nebudu říkat, co mám, co nemám, dobře, co skoro dobře. Mám, co naznačený tady mám. Určitě je s tvojí znalostí jakožto bývalýho porušovatele zákona se znalostí toho, jak se po městě pohybujou stráže a tak, v podstatě překvapuje to, nebo překvapuje, přijde ti zajímavý to, že kolo radnice jsou stráže zesílený a všude po městě chodí zesílený stráže jako na takovýhle malý městečko v neuměrném množství. A ještě si můžeme vyzkoušet jednu mechaniku podle pravidel. Tady existuje takzvaná výzva a používá se to, když třeba vypiješ jed nebo jdeš chodbou a je tam něco, čeho by si mohl všimnout, takže si můžeš hodit kostkama. Aha. To tím, že potom teda bude na tobě, jestli se vyčerpáš nebo ne, a já ti můžu říct, že mohl by si něčeho teoreticky všimnout, ale nebude to určitě žádný jako nebezpečí. No, vlastně. No? Dobře, a mám nějaký bonus k tomu? Pokud chceš použít nějaký bonus, tak ho můžeš říct. A jedná se o to, že pozoruješ chod ve městě. Nějaký, asi. No tak pokud máš nějaký klířový orientaci ve městě, což je znalost zákonitostí prostředí. Vyhýbání se nebezpečným místům a jevům, no tak možná by to šlo tak použít. Právě, myslím si, že by to mělo úplně přesně takhle použít, takže bonus 1. Super, plus 1, tak hážu. Mhm. 7. Takže ty se můžeš vyčerpat 2 duše a co teda třeba zaznamenat? Tak jo, odůvodním to tak, že tam sedím, piju tunu rumu a zmocňuje se mi taková otupělost, ale prostě napínám své smysly, abych zůstal vzhůru, abych prostě si všímal. A tak no, je to pro mě boj trošku. Dobrá, to je moc pěkně popsaný. A zaznamenal si to, všechny stráže jsou hodně jako unavený. Není to na první pohled úplně poznat, ale... Úplně zjevně je velitel Miroslav hodně přetěžuje. Přece jenom takovýhle městečko má stráží spíš jenom několik a na udržení toho běžného pořádku. A tady zjevně se od požáru města pořádně nevyspali. Hmm. Takže v ulicích sice jsou, ale na těch výkonností, postřehem a možnostma opravdu nějak účinně zasáhnout se dá pochybovat. Tím líp. Jsem spokojen. Jste se teda sešli po tom, co jste udělali všechno, co jste si naplánovali a teďka... A co pro mě máte, týme? Tady mám lektvar, chceš se napít? Je to, je lektvar dobrý? Lásky. Co v tom je? Ale jenom trochu máku. Přičichnu k tomu a řeknu si, že spíš radši ne. Už jsem měl spoustu rumu a chce se mi na záchod. Dobře.
A co nám ty, co jsi vyčmuchal tady teda? Vůbec nic, kámo. Je to tu mrtvý. Vůbec nic? Jak mrtvý? Jsi někoho zabil? Zdá se mi, ještě ne. Zdá se mi, že nám něco neříkáš. Ano, víte, jak je tu na stráží, tak jsou jakoby takový unavený strašně. No, tak asi protože hlídají v noci, ne? No vidíš, máš pravdu. To je zbytečný informace, co jsem zjistil. Nebo ty myslíš, že to je něčím jiným? No ne, podle mě je to přesně tím. To já ti nevěřím. Ty nám něco skrýváš. Můžeme tu stát a bavit se o tom, nebo můžeme vyrazit na pivo. Co říkáte? Tak jdeme na pivo. A ty chceš jít s náma, Břeďo, do toho pivovaru? To si přece nemůžu nechat ujít. Už jsem zjistil všechno, co jsem potřeboval. Tak jdeme. Hlavně budeš ledu. To taky. Takže vzhůru do pivovaru. Je 7 hodin. Z chování Sládka Edly je patrné teda, což vás jako asi neznalce pivovarského prostředí. Je trochu překvapující, že je úplně střízlivý. Asi jste úplně čekali, že tam chlapi nepracují, ale jenom pijou. Není to pravda. A vlastně je tak trochu nejako úplně překvapený, ale asi vás úplně nečekal nebo to. Nicméně teda se vás ujímá a říká, tak co byste chtěli vidět? Sklep. Já chci vidět kotel, kde se vaří pivo. Já nechám mluvit Gruna, protože je expert. Jo, tak Grune, mluv. No já bych se tě podívat tam, kde se to skladuje, jako. Jak je to tajemství tomu, že to je tak dobrý, prostě, že to nebude tím vařením, určitě to bude tím skladováním. No, podívejte se, pivo to je stejný výrobek jako jakýkoliv jiný, až na to, že je mnohem těžší ho udělat správně, má mnohem víc kroků než třeba vaření brambor. To je o každou část, ať už mluvíme o scezování, ochlazení, no, o tom, jak se to pivo filtruje. Já vám tady toho můžu ukázat tolik a nejenom sklep a skladování má vliv na kvalitu piva. Takže pokud byste mě následovali, můžeme se podívat do sladovny. Tak určitě jdeme. Juhu. Provádí vás Sládek za neustálýho povídání o pivovaru, o vaření piva a o tom, jak to v pivovaru funguje. S neustálým zapáleným výkladem vás provádí pivovarem. Ukáže vám sladovnu, kde se z obilí vyrábí slad, kde je skladován. Občas používá nějaký slova, které vám nejsou úplně jasný, jako třeba rnutování a tak. Ukazuje vám varnu, hvozd a tak dále. Tak, ještě vám řeknu, jak to tam vypadá a potom, co chcete dělat. Je to velmi stará budova s hodně tlustejma zduma, která je úplně ideálně přizpůsobená pivovaru. I přesto, že už se chýlí večer, tak v pivovaru pořád pracuje poměrně překvapivý množství lidí, trpaslíků, hobitů. A to ještě taky multikulty město. To spíš lidský město, ale je to multikulty, no. Ty já se zeptám, jestli budete mít teď nějaký problém s tím, jak šišice nebudou vám moc dodávat chmel. No, problém, tak pokud se ukáže, že tam ukradli veškerý chmel, no tak to nás pochopitelně ovlivní, pokud tam skřeti toho ukradli tolik, no. Jediná výhoda je, že tam na západ od cestán u krvavého brodiště podél řeky jsou nejenom dřevorubecký osady, ale že tam je hlavně několik vesnic, kde se pěstuje ten chmel. Nejenom šišice, ale i starý nový dýmy a vařany. A takže pochopitelně to bude znamenat, že toho piva asi neuvaříme tolik, nebo budeme muset za draho koupit chmel od někud. Možná snad až z Impéria. Na druhou stranu něco uskladněného máme. A upřímně řeknu vám, jak tady řádí lupiči po okolí, tak se občas nějaká dodávka chmele ztratí a nedorazí, takže my jsme tady na takový komplikace připravení. Smůh. No tak jo, tak co nám ukážete dál? Nemůžeme to ochutnat? Ochutnat přesně. Myslel jsem, že se k tomu dostaneme a hned jak tady pan Grun začal mluvit o sklepě, bylo mi jasný, kam to směřuje. Pochopitelně vás do sklepu zavedu, rád si tam s vámi popiju, ale předem musím říct, že tohle my pochopitelně nemůžeme. Zadarmo. Ty myslíte, jakou cenu? No, jistě, za vypité pivo, to tady, to. Navíc, tak jsem tu po práci. Co je pár halířů mezi přáteli, že dobrý muži? Popijete s novými přáteli? No? Přesně tak. Zkušenosti, dozvíte se spoustu příběhů. Sládku, připomínáš mi jeho tátu. Byl to borec.
nejstatečnější chlap, co znám. A nejštědřejší. Oho, opravdu. No, tak jestli byl taky tak tlustý. Ještě tlustší. No, ale úplně zjevně teda očekává, že se něco zablýskne. No, tak já teda vytáhnu minci a dám mu jí do ruky. Dobře, když se teda nikdo jde k tomu nemá. Ale čekám o to, jestli budu moct doplnit měch pivem. Jo, no, grož bere. A jestli nás přesvědčí, že to pivo za to stojí, dostanete další. No, pivo je tady nejlepší v celém okolí. Kruků se dívá na grož. Není úplně nespokojený, ale tak jako si přeměřuje grůna a říká si, kolik tak jako by se toho do něj mohlo vyjít. Přece jenom grož jako dejme tomu, ale možná ještě by si něco představoval navíc. Já hodím takový pohled po Bedřichovi, že by měl asi přitlačit. Tak já mu taky, já mu dám ještě taky grož jeden. Řeknu, to je tady no, do mého přítele grůna. Dám mu taky jeden, jako aby neřekl. Podívám se na Arendil. Arendil se na tebe podívá a usmíje se. Já se nakloním k sátku a pošeptám, jdejte vodu. Aha, tak konečně si rozumíme, přátelé. Tak teď vás zavedu do sklepa a musím vám říct, sklepy jsou moje nejoblíbenější místo v celém pivovaru. Tak to si budu rozumět. Tak to vám věříme. Nejenom, že se tam skladuje už uvařené pivo, ale hlavně je to nejstarší část pivovaru. Ještě když se vařilo pivo ve zdejší tvrzi, která byla základnou vojáků, jak se traduje v pivovaru už po léta, tak ty sklepy už tu byly a byly nejprve plné obilí na dlouhé zimy, na skřetí obléhání a tak. A naše sklepy, nejenom, že jsou takhle staré a impozantní a vede vás jako po schodech dolů a o tom, že to je tam jako impozantní a velkolepý, vlastně se záhy potvrzujou, když vstupujete do sklepení. Ale kromě toho, že jsou takhle impozantní, jsou i rozlehlé, vedou patrně i mimo zdi pivovaru, ale hlavně mají 3 poschodí. Tady v nejvyšším se skladuje pivo a v nižším zraje pivo, které ale není určené pro běžné hospody a tam my se podíváme a ty sklepy jsou tak velké, že ve 3. sklepení už není vůbec nic, protože tady nemá už kdo, co by tam skladoval. Sýpky na obilí už jsou městské a zkrátka 3 patra sklepů, to je moc i pro takový velký pivovar. Tak pojďte, pojďte. No a jak jste říkal, že ty sklepy jsou tak rozlehlé, nemůže se náhodou stát, že by ty sklepy třeba vedly až pod radnici? O, pod radnici ne, to zase takhle rozsáhlé nejsou. To víte, říká se lecos, říká se, že tu má oroštajnou chodbu a chodí sem v noci pít a říká se, že tady ve sklepení straší a tak dále, ale to zase ne, jsou to sklepy. Vy jste nikdy nebyl svět, že byste viděl nějakého ducha nebo oruše tady v noci upíjet. Ducha nebo oruše. Můžu vás ujistit, že pan Richtář sem do sklepení nechodí a zajímají ho účetní knihy, které pochopitelně neskladujeme ve sklepech, ale naopak v horních patrech. Ale to s tím strašením, no to víte. Tohle to jsou velká rozlehlé prostory. Když se ozve zvuk, tak se nese klenbou, ozvěnou. No občas, když tady chodím, mám pocit, jako bych slyšel nějakou hostinu, která se tu odehrává, jako bych slyšel nějaké lomození, no to víte, ale nevěřím tomu, že tady jsou duchové. Tak pojďte, dáme si nějaké to pivo. To je zajímavé. A tak jdeme na to. A mizí vám tu někdy nějaký pivo? No to víte, že nám tu mizí pivo, no a to můžete celý den pracovat s pivem a čuchat ten chmel a slad a můžete si myslet, že pak už večer nebudete mít chuť a stejně máte. To víte, že pacholci občas najdou nějaký sud, narazí ho, dopijou kus a tak, no, tak to je normální. Kuchař si taky občas zobne spečeně, ne? Mm-hmm. A ještě bych vás možná chtěl upozornit jako teďka ústy svými a ne ústy Látka, že to, co on teďka dělá, jako je asi přivydělává si, tak, abych vám to řekl, že prostě vás zavede, nechá vás upít nějaký pivo, bere si za to peníze a dost možná, jakoby to je prostě do jeho kapsy, že jo? No tak jako s ničím nejsme nepočítali. Tak by byl blbej, že jo? Jo, tak. Jenom aby to bylo zřejmý. No víte, že se občas něco ztratí, jo? Tak, dovedl vás do prostředního patra, zatímco v tom horním bylo chladno a tak, tak tady už je hodně chladno. Je to prostě hlubší sklep. Je to velmi zajímavý místo. A dovedl vás tam s
se svícnem, tím si svítil, dovedl vás ke stolům a židlím, který tam zjevně slouží k účelu ochutnávání, kde zapálil další svíčky a lampu a vytáhl korbele. A začal zase povídat o tom, jaký vám dá teďka pivo. Nejdřív ochutnáme kvalitní lyžák, který si můžete v nějakých hospodách koupit, ale stojí vás to teda rozhodně víc než normální pivo. A v nějaký nálevně proplet tohle neochutnáte. No a rozlejvá, povídá o tom, jak to má chutnat. Já bych retroaktivně ještě dal nějakou, nebo ne retroaktivně, můžu jakoby zašeptat ostatním, že by bylo super, kdyby se nám ho nějak tady podařilo uspat třeba nebo tak, abychom měli volný prostor tady prozkoumat. Tak se nepodívám a řeknu jako, nepovídej ty, aniž se. Dobře, tak já jenom abych se ujistil, že to je náš plán, takže. Takže no. Tím pádem, čekáme, až se nám nalije pivo a Karel, tedy já, předpokládám, že sám sobě taky nalejvá pivo, že jo? Vládek? Ano, to předpokládáš správně. No, takže jo, ještě jsem se chtěl podívat, jestli ten lektvar z toho má, jako jestli má nějaký, jestli něčím zavání, jestli má nějaký pach výrazný. A to pivo? Nebo co? Promiň? Jo, ten uspávací lektvar z máku. Jo, má nasládlou chuť. Makovou nasládlou chuť. No tak asi počkáme, než se trošku připije sládek, aby to úplně nepoznal. Takže asi budeme chvilku popíjet, ale já se nebudu snažit se opíjet. Budu jakoby pít pomalejc a třeba při příležitosti, kdy se třeba ten sládek úplně nekouká, tak třeba trošku vychrstnu za sebe, aby to vypadalo, že jsem to vypil hodně. Nebo to můžeš nalejt k nám, že jo? A ty se taky nechceš ožrat. Jo, já piju fakt málo. Ne, já bych se jakože přihrnul k tomu sládkovi a začal si tam s ním nalývat jakože hodně ve velkým, protože to zvládnu, že jo, on ne. Jo. No, takže jo. Co děláš ty, Bedřichu? No tak jako zatím se teďka rozjíždíme, že jo, takže s ní ještě můžeme vytáhnout nějaký info, takže prostě... Ej, sládku, co je tak ta nejdivnější věc, co se tu kdy stala, ha? To vám řeknu hned, pane Bedřichu. Ta nejdivnější věc, která se tady kdy stala, se tady stala předevčírem, kdy skořila čtvrtina města. Nic takhle divného si nepamatuju ani já. Ani nikdo jiný v tomhle městě, pane Bedřichu. No nás by zajímalo spíš něco mystického víc. Myslelo se tady něco takového, kromě toho, že pivovar vydržel stát. Mě ten sládek setřel, takže se zamračeně dívám jenom do svého piva a nevědu se konverzaci. Třeba, nevím, neviděl jste tady ve sklepě třeba nějaké modré světlo nikdy? Modré světlo? Přiznám se, že modré světlo jsem tu neviděl. To viděli jenom ti pacholci, kteří tady se opíjeli při tom požáru. A vy jim to nevěříte? To jste určitě slyšeli včera. No to víte, že jim to moc nevěřím, no. A povídá se lecos. Ducha já jsem ještě neviděl, ale vím, že před 2-3 dekádama, když jsem byl ještě mladík a po okolí se občas proháněli nějací skřeti, že bylo v lesích temné magie mnohem víc. A toutu teda povídá se, že v lesích a okolo cestan a v mokřadech dál na severu, že jsou bludičky, ty prý také svítí modře, ale to víte, od té doby, co se tudy neprohání skřeti, asi se páchá méně zla a i té magie je tu míň. Ale tady ve sklepě občas slyším, jakoby někdo popíjel, ale no a je to, jak říkám, to je tady tím, jak to tu vypadá. V třetím sklepě, v tom třetím patře podzemním? No tam já moc nechodím, tam ani není důvod chodit, dveře, no to víte, na petlici, tam nic není. Tak prostě pokračujeme v konverzaci, asi nemusíme jít do detailů, pokud se někdo nechce na něco zeptat. Jasně, no tak pokud se nikdo nechce na nic zeptat, tak pijete druhé pivo, to už je dvakrát chmelený nějaký speciál, pak si ochutnáte třetí pivo a tam vám možná svítá příležitost, protože to je experiment, který sláci občas uvaří a to je pivo tmavé, prý se to pije na dalekém severu. Ještě vás zasvětí do tajemství výroby tmavého piva, ale co je právě zajímavé, je, že je to hutné tmavé pivo, které je sladké a chutná po medu. Jsem do té dávky i zkusili dát trochu medoviny na dochucení, takže to je možná ideální příležitost na to zasáhnout. No tak jo, no tak musíme udělat nějaký taktik. Sládku, co to máte za ramenem? Vidíte to taky? A já rychle vytáhnu odvar z máku a naliju mu to do piva. Teda pokud se otočí. Jo, no.
Aha. Já taky vidím, že někoukám ze sladkoho rameno. To je zajímavý, jo? Tak já si zkusím na sladka hodit. Já bych chtěl při té příležitosti se odsud zdechnout z té místnosti. Jo. No, zase ta jako situace není tak nepřehledná. Sládek se teda otočí. Na co to koukáte? Někdo jde? Tak rychle vytáhnu ten odvar. Šálí vás zraky. No byl tam takový divný pohyb. Zkusím prostě. Rychle vytáhnu odvar. Já nalejím ho tam. Vypadalo to jako taková modrá postava průhledná. Nechci říkat duch. Já se pořád vytahuju ten odvar a pořád mu ho tam leju. Už vás mám jí zraky, člověče, a otáčí se zase... Ano, to víte, já mám malou toleranci. Ano. Tak co, stihnul jsem to nebo ne? Tak, no a jestli si to stihnu nebo ne, si tak. Ověříme. A počkat, to, že Grun jde pryč, znamená, že tam se ho nepodívat, jasně, okej. Okay. Takže ten tam odešel. Grun odchází, jo, je to tak? No, chtěl bych jakože jít tam využít ty situace, že se jdu potom podívat. No ale Grune, ne, ne, teď to nic, tam se jde prostě podívat, že jako kdyby... To šel zkontrolovat, jo? Tak dobře. Jo. S tesákem v ruce. Jsi tak. Dobrá, Kalíku, hoď si na to podání jedu. To bude tak, to bude na tělo, ne? Když si jsem dost mrštnej, abych to zvládnul, ne? Takže jedu rychlý prsty. Hodil jsem, tak 4. Přemýšlím, no tak já se vyčerpám. O 2, zřejmě, ne? Je ohrožení 2. Ohrožení je 2, ano. No tak prostě, jak jsem vytáhnul tu lahvičku, tak než jsem ji stihl odšpuntovat, tak mi prostě skoro upadla na zem. Tak jsem ji prostě začal jsem jako úplně těsně, prostě jsem ji chytnul u země a prostě v tu chvíli, co už se jako skoro ten sládek otáčel zpátky, tak jsem to stačil tak jako jen tak mu to tam nalejt, ale jako když už jsem se vracel z toho, jako z tu ruku, když jsem si pak vracel zpátky s prázdnou lahvičkou, tak to už jako bylo skoro otočený zpátky a tak jsem to prostě zahrál, že jsem plácnul do stolu a říkám fuj šváb! Tak a pořádně to smáznu tou rukou k sobě, aby nebylo poznat, že tam žádný šváb nebyl. Jasně. Tak to byl můj super manévr. Dobrá, odvar z máku je teda ve sládkově pivě. Sládek popí a zaznamená nebo nezaznamená, že to je pivo divný. Spíš mě vypadlo, že nezaznamená, nebo to na něm není znát, jedno nebo druhý. A pije teda dál. A dopije jedno pivo a nabízí vám čtvrtý pivo. A mimochodem, pijete všichni? Grun není u stolu, já piju. A Grun je pryč. Já nepiju moc. Já piju tak jako polovičatě, jak jsem avizoval. Jasně, tady je to polovičatě, tady je to vůbec. A teďka ještě Grun. Pochopil jsem dobře, že se pak zase jako nějak vrátí, nebo to ještě budeme řešit, že jakoby odchází? No, nechci se vracet. Jo, ne, takže vůbec nezajímá, jako ani ten týpek mě zajímá, řekl, že to má 3 patra, prostě tak to je jediný, co mě zajímá. Aha. No, tak v tom případě teda tady ještě pochopitelně to musíme jakoby trochu vrátit, já jsem si tu situaci asi představil jinak. A potom, co Grun jako odchází, tak po něm ten sládek jako kouká, že se šel podívat na místo, kde je duch, ale když mu jako zmizí z dohledu, nebo vypadá to, že každou chvíli zmizí, tak na něj začne pochopitelně volat, ale pane Grune, vraťte se k nám. Jo, hned to bude, jenom tady, něco jsem tady fakt viděl, tady něco prošlo za rohem. Ale pane Grune, vy mi někde vypijete nějaký sud. Sládku, věřte mu, když najdete, že se co vyprolo, tak to všechno zaplatíme, neboj, kamaráde. Já s ním pomáhám Karlovi taky, takže jakoby jsem ještě nadmíru vyloženě. Jo, ty jsi ještě po tom rumu, viď? No jo. To víš. Ale to nejde, aby se mi tu někdo poturoval po pivovaru. To kdyby na to přišli, ježiš, to by byl problém. Pane Grune, vraťte se mi. Dejte si ještě pivo. A víte co, kde se tady vůbec dá odskočit takhle? Tady se dá odskočit, to je dobrá připomínka. To musíte zase zpátky nahoru, proto sedíme tady hned u schodů. Suchej záchod, ten je někde, no. Jsem ti ukazoval, pane Grune. Tak já zkusím, jakože teda půjdu nahoru, budu dupat po schodech a až uslyším, jakože by se mohl zabrat do nějaký jiný činnosti, tak potichoučku bych se vrátil a šel dolů. Si teda jsme jako v nějaký místnosti prostě, kde třeba nevím, doleva jsou schody a doprava se jde dolů a já bych měl doleva, tak... Vlastně asi to tak je. Pošle tě nahoru, sleduje, jak jdeš nahoru.
On má přímo výhled na ty schody teda. Je to v té místnosti, ne? Asi ne jako úplně přímo výhled, ale... Ty schody jsou v té místnosti, kde jsme. No, jasně, prostě bylo by těžký, aby to nezaznamenal. Já si to představoval jako že jsme přišli, tam byla nějaká chodba, jsme někam vlezli, tak jakože to bylo takový, nenapadlo mi, že budou ty schody rovnou tam, kde chlastáme. No, on vás proved po tom prvním patře i po tom druhým kousek, ale jakoby ty schody jsou v jedné části, jsou takový rozvrzaný, starý, až jako žebříkojní, a ty schody dolů jsou zavřený poklopem. Yeah. Jasný. Taková ta typická místnost Icewindu. Jo, přesně. No. Takže my jsme teda v místnosti, kde do dalšího patra dolů vede prostě poklop. Je v té místnosti. Jo. Tak nějak si představuju sklep. Poklop je to široký, je to výrazný schodiště, po široký velkorysí, dají se tudy tahat sudy, že jo, nějaký budou tam kladky, ale to je všechno zrezivělý, starý, spuchřelý, protože dolů se to nepoužívá. Tak já bych se zkusil s ním jako domluvit, že bych tam se mohl jakože teda porozhlídnout, protože něco fakt divného tam asi prošlo, nějaký duch. A vůbec se mi nechci jako to nechat jen tak na pokoji, prostě že hořelo tady, byl sice klid, jako jsem strašně zvědavý. Chtěl bych ho zkusit teda přesvědčit. Takhle, kouká na tebe, nejdřív se trochu diví a pak tak jako schovývavě, víš? Že jsi od někud ze severu, z lesů, bohu jest, nejseš úplně člověk, jo? Chceš jít teďka hledat ruchy do sklepa, tak to jako tak dívá, říká, no tak... Když chcete, tak se tam ještě podívat, tam nic není, no, tak kdybyste se měl udal tady, to já bych byl je mrzutý, ale tam dole, om klidně běžte, vemte si tadyhle svíčky. Výborně. Ale prosím, ať nikdo nepozná, že jste tam byl, ano? Jako duch. Jako duch. Jako duch. Ohohohoho. No. V otevře ti poklop, tam žádnej zámek není. No přijďte zase brzo zpátky, pane Grune, za chvilku budeme pít pivo, pivo jako křen. Po tomhle tom sladkým, to víte, já jsem radši na ty hořký piva. A vy určitě taky, že? Jasně. Se nám brzo. Nebude to trvat dlouho. Takže, teďka se můžeme rozdělit na dvě části, jako ne teda fyzicky, ale Grun teda prohledává dole, tak to zatím necháme. A vy popíte dál s sládkem. Jo no. Akorát, že s tím sládkem to asi bude relativně stručný, protože se bude dít to, co jsem vlastně už řekl předtím, než jsme zase začali řešit toho Gruna, a to, že předla pije hodně klábosí, zjevně má jako vypito hodně piv, takže ho to nezmáhá zdaleka tolik jako bedřicha. Zmáhá to třeba tolik jako Karla, který jako moc nepije, a vylejvá a za něj dopí bedřich a tak. Klábosí dál, dopije to třetí pivo, rozleje vám čtvrtý pivo a když je v půlce toho piva, tak začíná trošku víc žvatlat. Jak se to na něj to, tak je chvilku takovej veselý a vlastně se asi na to těšil, až bude takhle v pivě. Co předlo, všechno v pohodě? To jo, v pohodě. Začíná hlasitě chrupkat. No, Bedřichu, to jsme to vymysleli, viď? Tak kluci, jo. Karle, jsi můj nejlepší kámoš. Ježiš, tu by ses taky měl vyspat. Nejlepší hobby, co znám, tyjo. I když jsi malej, tak jsi dobrý. Jo. Já dám svou ruku před... Žadivou pusu riskrutovat. A směřuju ho dolů ze schodů. Takže... Jsi nápad, Arendil? Já tady na vás počkám. Jo, hlídej sládka. Jo, dobře. Jasně. A tady taky jako pivo, nemůžu zapomenout na pivo. Jo. Tam je asi prostoru pro sebe realizaci u toho piva teďka fura. A my se teda přesuneme do spodního patra, ve kterém má teda teďka Grun nějakých 15 minut předtím, než dorazíte vy, řekněme. No, tak já si teda vemu svoji pochodeň, jestli nějakou máme, já jsem myslela, že jo. Máš ji to napsanou? Tak si můžeš vzít mojí. Jo, už ji vidím. Dobrý. No, tak ji zapálím po nějakou pochodeň, kterou bychom tam asi měli mít sebou, že jo? Ne, jsme měli svíčky. Měli jsme svíčky, tak zapálím o svíčky. A lampa je tam. Přenosná? Jo,
prostě na olej, to jak se normálně používalo, no. Mm-hmm. Asi ne úplně taková ta petrolejka jako skleněná jako dneska, taková prostě hliněná. Víte, jak vypadá ta Aladinova lampa? Jo. Tak takhle akorát je to hliněný, to prostě se normálně používá. Jo, jasně. Cool. No, takže světlo máte určitě zajištěný. Jo, Břeďo, ty teda zůstaneš nahoře, nebo? Přesně, tak. A fakt nechceš žít s náma, určitě by se nám hodil nějaký zlatý námořník ve sklepě. Někdo to tady hlídat musí, děcka, myslíte, že to chápete taky, ne? Že se nemusí někdo postarat o toho myslím, sládka, Kajlu, kdyby náhodou vstal. Já myslím, Kajlu, že Břeďa nám teď moc nepomůže. Přesně tak, já jsem se tak nějak diskvalifikoval s týhle s tím mise. Sorry. A naleju si další pivo. Jasně. A naleju si do toho měchu mimochodem, když jsme u toho. To hutný sladký. Jo. Tak pojď. To je určitě zařízený. Mám úplně chuť na to sladký pivo, to je neuvěřitelný. A to ani nepiju. V Brně tomu říkají korma. Jo, to je možná pravda. I jako jinde se tomu říká korma. Ale... Myslím, že v Železný Paně tam to mají taky jako kormu. Takže to opravdu existuje a není to můj výmysl. Jo, úplně dobrý průvodcování po tom pivovaru, jo. To jako, to jsi asi načet, viď všechno. To je tajemství pána Jeskyně. Hmm. Jako jo, no, vím o tom něco, protože o tom taky vím něco. Grune, teďka máš zhruba, řekněme, 15 minut na svoje řádění ve spodním patře. Dobře, no, a já bych teda chtěl se vydat nějakým tím směrem a hledat nějakou tajnou chodbu pryč, protože myslím, že tam nějaká tajná chodba určitě je někde. Všechny ty tři patra toho sklepa mají něco společného. To je teda nějaká... To je strop. Kamenný klenby a tak. A zatímco to říkám. První patro je poměrně... nizoučký, že se tam musel hodně hrbit, druhý patro, tam si měl jenom hlavu skloněnou, tak tadyhle můžeš chodit krásně narovnaný, má to vysoký stropy, nicméně teda Vládek úplně nelhal, jako nic moc tu není. Je to rozsáhlý, rozdělený nějakýma schnilýma, plesnivýma dřevěnýma příčkama, má to teďka už podlahu pevnou, udusanou hlínu, různě zvlněnou, nepravidelnou hodně, ale co se týče stěn, tak ty, které nejsou z těch směrných dřevěných prken, tak je to zeď jako pevná kamena a nic nenasvědčuje tomu, že by odsaď měla vést nějaká chodba. Jako vůbec nikde, já jsem teda obešel celý a prostě ze stěn tam neexistuje nic, co bych jako viděl. Jo, nebo tam bylo vidět prostě, že se to používá jako nějaký pohyb tam, že by byla nějaká frekventovaný, že to byla cesta prostě tam nějak vyšlápaná nebo tak. Chápu. A vlastně to tam vypadá úplně opačně a to tak, že tam opravdu nikdo moc nechodí a jakoby ta nějaká tajná chodba tam nic nenasvědčuje tomu, že by tam něco takového být mohlo. Nicméně, když už tam chvilku chodíš, začneš mít poměrně intenzivní pocit, že slyšíš cinkot korbelů. Nejdřív ti přijde, že to je možná ze zhora, ale pak si uvědomíš, že vlastně to určitě ze zhora není. A zvuk nějaký menší hostiny, který vždycky, když se na něj jako začneš soustředit, tak se jakoby vytratí a pak zase, když už zase hledáš, tak znova se vrátí. No a potom, co chodíš ještě díl, tak máš i pocit, že vždycky někde jakoby v koutku oka patříš takovou modrou uhlednou bytost, která když se tam upřeš hlavu, tak zase zmizí. Nicméně to vypadá, že možná ty pověsti o duchách tak úplně nelhaly. Tenhle okamžik přichází ze zhora Karel z Arendil. Nazdar Grune, tak co jsi tady vyčmuchal? Vůbec nic, hele. Zase se mi zdá, že nám něco neříká. To by se fudr něco zdá, měl bys se taky probrat. Tak já zkusím, jestli tam není nějaký magický zřídlo. Jako svojí dovedností rozpoznání nadpřirozena? Co se týče magického zřídla, tak to tam skoro jistě, tak to tam určitě není. To by bylo to, kde jsou kouzla silnější a amulety je možný dobíjet a tak, že? Jo. Dobrá, tak mi řekni, jak bude vypadat ten jako postup, jak ty budeš zjišťovat tu magii. Jako jestli nějakým rituálem, jestli to prostě tě naučili elfí rodiče jako nějak vycítit, jestli se má udělat nějaký rituál, soustředit se, nebo něco takového prostě. Mm-hmm. Tak já, jak mám ten drahocenný náhrdelník, mm-hmm. Tak vždycky, když se prostě blíží nějaká
negativní nadpřirozená síla, tak začne být horkej. A když se blíží nějaká pozitivní, tak začne být fakt hodně ledovej. Tak já prostě zkontroluji, jestli na něm cítím nějakou změnu. Takže je-li síla pozitivní, tak ti chladne amulet, jo? Jo. Dobře, tak řekněme, že to s tím amuletem jakoby děláš asi spíš ty? Je to přece, jakoby, že když bys ho pověsila na krk někomu jinému, tak by to neuměl? Tak si hoď. Mhm. Takže já chci použít manévr přesně, takže si uberu z duše jeden zdroj. Mhm. Takže jsem hodila 6. Pokud tomu rozumím dobře, tak je potřeba se buď vyčerpat, anebo to nechat bejt. O kolik se mám vyčerpat? Ohrožení je 2, takže o 2. O 2 duše. Tak já se vyčerpám o 2 duše. Mhm, tak tím pádem už máš jenom 3, jasně. Já to tady vidím dokonce, jak se to online mění, to je docela dobrý. Určitě je v okolí nějaký magický potenciál, nějaký magický náboj. Magie tady prostě silně působí. Ano. Já jenom přemýšlím, jak interpretovat to zagřívání se a chlazení. A, dobře, tak to možná je moc těžký. No jako asi je to, jestli jí hrozí nebezpečí od té negativní síly, jo, nebo tak něco? Jo, přesně. V tom případě je to chladný, tak. Jo. Bez nebezpečí. Oho. Tak kluci, musím vám teda něco říct. Co, seš v tom? Teda, Grune. No, dobře, to budu vejštit, tak povídej. No, je to něco teda pozitivní, no, ale... Když se dotknu svého amuletu, tak jak víte, tak když schladne, tak se vyskytuje tady v okolí nějaká magická síla, pravděpodobně. Hustý, takže nelhali. No právě, tyjo, to je fakt zajímavý. Grune, ty jsi tu fakt nic neviděl zatím? Takže to, co jsem viděl, se mi nezdálo. Proč jsem to neřekl? Já jsem věděl, že nám něco neříkáš. Ty se styděl, že se s tebou budeme dělat srandu, viděl, to si děláme i tak. No a co jsi teda viděl, Grune? No, tak normálně tu modrou bytost, že jo? A hostina. Tak normálně. Normálně. A kde? Tak nás tam doveď. Je to tady všude, já si myslím, že tady kdysi bývalo někčí sídlo nějaký. A při nějaký hostině se stalo něco nepěknýho tady, protože tady zůstává jakoby to ozvěna té hostiny. Tak a v tu chvíli, jak Grun, tak Karel začínají slyšet ten zvuk hostiny jakoby konstantně a začínají se kolem nich míhat modrý duchové nějakých ozbrojenců takových, který mají v ruce půl litr, poháry, nějaký jídlo a chlemtají hrozně moc piva. Vesele křičej a bujaře se baví. Zkrátka, co říkají, není rozumět, je to taková spíš jako ozvěna a tak jako víří kolem vás a pijou na přízračných tabulích a židlích. A Arendil z toho nevidí nic. Hmm. Vidíte to samý jako já? Nevím, co vidíš, no. Ale já vidím něco hustý. Co vidíte, kluci? Já nic nevidím. Teda vidím tady ty zdi hnusný. Ty nevidíš tu hostinu tady, ty ozbrojence modrý, duchy s korbelama, s jídlem, něco se mluvají. Protože vy jste pili, co? Já bych ještě ne. Aha! Tak to bude. Vidíte se na mě, já tam nejsem. No přesně, že jo, ty tu vůbec no. Nejseš. No tak já začínám mít takovou troli, teda. Úplně mi jasný, co by napadlo v řadí hned jako prvního. Takže... Myslíte si, že třeba jenom ten člověk, který pije to pivo, vidí pak tady ty zvláštní duchy? A čím víc z toho třeba vypijete? Co jsem ti teďka asi říkal? Samozřejmě. Myslíš si, že je to tím pivem, jakože že je něco v tom pivě, nebo jenom, že to v tobě probouzí nějakou lepší vnímavost, ale jako ne tím, že by v tom pivě bylo něco přidaného, teda respektive je tam přidaný alkohol, takže to díky alkoholu, nebo kvůli nějaké jiné příměsi, nebo kvůli tomu, že je to skladovan tady ve sklepě a něco do toho proniká, třeba ta magie, protože je to, tady v tom sklepě dlouho. No nevím, to je jako, ty seš tady zaříkávač. Co si o tom myslíš? No, já bych řekla, že to je docela možný, že to je tím pivem, ale nevím, jestli jako alkohol to asi nebude jako normální alkohol. Tak počkej. Neříkali ti pacholci, že s nima pili? Jo, pili. To znamená, že čím víc ožralí budeme, tím se nám budou jevit víc hmotní a budeme jim třeba i rozumět. Super, jdeme pro Břeďu. Jdeme pro Břeďu.
Tak pro něj dojdi, my budeme je tady koukat. Já ho neodveču, Grune, tak aspoň ty, pojď se mnou. Tak já jdu taky, já se bojím sám. Já bych nechal Karla, někdo to musí vidět. Já jsem hobbit, já nemůžu utáhnout tady ožralýho říčního reka. Tak ty počkej, kdyby já ho chtěli tak pro něj, dojděte pro něj, kluci, prosím, já se tu zatím porozhlídnu aspoň. No ale ty je nevidíš, tak já tady počkám a budu koukat, jestli třeba někam nesmířil, třeba nějakého toho tajného vchodu. Dobře, tak jo. Zkus zjistit, jestli tu někde není nějaký průvan zatím. My jdem pro Břeďu. Dobře, tak já teda zkusím se podívat, jestli, jak si Ondro říkal, že tam ti ozbrojenci, no prostě ty vojáci, si tam pijeme, že tam chodí, tak jestli jako směřují nějakým směrem, jestli třeba nemizí někde ve zdi, nebo něco takového. Jenom tak, jako se podívám. Jasně, ve zdi nemizí, ale ty to vidíš tak, že jakoby jsou chvíli zřetelný, jakoby, že se objeví na místě, kde jako sedějí, pijou a pak se zase jako rozplynou a zase jinde. To je to takový jako nezřetelná scenérie. Mm-hmm. Ale rozhodně nemizí ve zdi, ani nic jako nenasvědčuje, že by jasně naznačovali směr. Ale je to takový jako... Takový polochaotický. Protože jo, jo, jo. Se málo, řeknu si sám sobě, měl jsem to vypít víc. A prostě asi budu jenom čekat, než se vrátí ze zhora. Tak se asi vrátili ze zhora, jestli je... Já mám dotaz, kolik jsem toho z nich vypít nahoře, kolik tak času strávili dole. Pro mě tam jsou relativně chvilku, ale to pivo, co jsi si nalil, už sobě třeba máš. A dobře. Ah, kamarádi, já s vám musím něčemu přiznat. Občas si říkám, všemu tohle je vůbec dobrý, my tady zabijíme lidi a zůstaneme prachy a pak zase dokola. Řekněte mi, jaký to má smysl, co Grune, ty Břeďo, my nikoho nezabijíme, co plásíš. Tady bych měl poznámku, zatímco říkáš tohle, sestupuješ po schodech dolů, tak ty vidíš najednou jako poměrně zřetelný obrysy hostiny, kde je 7 nějakých mužů, někdo z nich je i trpaslík a tak, a pijou, hodujou, radujou se, připíjejí si, lentaj pivo a tak. Jsou pochopitelně modří, jsou to duchové a jsou tam nějak soustředěný prostě tam v tom prostoru kousek od vás. Tak co, Břeťo, vidíš něco? Vy pozemský krysy, co se tady děje? Tady je hostina, prostě mě nepozvali, jo? No Karle, proč jsi mi to zatajil? Ty mě nesnášíš, co? Ty já mám tě moc rád, jsi můj nejmilejší vůdce, ale... No, přece proto jsem pro tebe nahoru poslal a Arendil s Grunem, aby tě přivedli. To jsem všechno zosnoval já jsem totiž tvůj největší díky, kamarád. Díky Karle, si kámoš, tak! Noste to na stůl, kamarádi! Mluvím na ty duchy. No, tak jsi to mluvíš, ty s ním mluvíš, ty vidíš tak dobře? O čem to mluvíš, Karle, neruš, teď mi nesou jídlo. Tak bude to! No, nic ti určitě nenesou, ale když takhle voláš, tak občas na tebe nějaký brkne, jako mávne proti tobě půl litrem, jako na zdraví. Duk jednou z těch týpků a chci si od něj vzít to pivo. To je velmi dobrý nápad, to pivo je přízračný, akorát ti tím projdou prsty a to je všechno. Mohl by spadl na zem. Lidi, kolik jsem toho vypil? Začíná mi být docela špatně. Proč nemůžu vzít tohle to pivo a mávnu tím znova? Projdu ti prsty. A zase, jakoby to ono. Ostatním možná a... Jsem mrtvej! Tušíte, víte úplně přesně, co se děje, že jo? Protože ty duchy vidíte taky, ale vůbec ne tak zřetelně. Hele, Břeťo, nemáš ještě trochu piva ve svém měchu? Na to mi nesahej! Přineste mi další! Tak ho vypij ho a pak ti ho doplníme znova nahoře. No tak jako, nemusí říkat dvakrát, jestli si myslí, že to pomůže, tak já se obětuju teda a vypiju to. Jasně. Jak otevíráš ten měch a začínáš pít, tak se ozve, nebo ty slyšíš a kluci možná trochu jako taky, borový jásání, jako to pochopitelně neartikulovatný, jo, ale všichni ti připijí na zdraví a sledujou, jak piješ to pivo a protože... Jasně, a protože už jsi velmi podroušený, po chvíli lokání už přestáváš lokat a začínáš hýřit, což je stav, kdy víc tekutiny teče mimo krk než do krku a jak po tobě teče to pivo a stříká prostě všude na zem, tak se ozývá tak duchové,
přestávají jako trochu vířit, hulákat a napjatě to sledujou. A když dohýříš a poslední kapičky teda, dopil jsi to nebo ne? No jasně. Jasně. Měl se na to hodit. Poslední, ne, to je asi v pořádku. A po poslední kapičky piva dopadají na zem, tak už jsou úplně potichu, chvilku čekají. A pak, jako když by někdo dal signál najednou, se od tebe odvracuje a z hostina se pomalu rozjíždí znova. Mohutně si říhnu. To si vyslouží pokynutí korbelem od jednoho z duchů, ale nějak dál tě nevnímají. Bedřichu, co vidíš? Bedřichu, mluv s náma. Karle, já se na to nesnažím vůbec přestat naměřovat, jo, laskavě. Já ti to všechno řeknu, neboj. Tak, co bylo... Víte co, oni zase jsem na ně udělal co a ne, víš co, já jsem tady věxnul, tady jsem svůj měch, prostě oni začali... Jsi to pořádně věxnul, na pjatě, no děkuju, na pjatě vysledovali a pak zase začali se věnovat svým věcem, jak mohl jsem to dojel, takže, no je to zajímavý. Dej mi ten měch, já ti dojdu pro další pivo. Ale když mě začalo týct všechno na zem, tak jakože stichli trošku, bylo to takový zajímavý. To je hodně tak, zajímavý. Je. Jako, rozhodně mi přineste další, možná dvě, možná celý slut a uvidíme, co s tím ještě doberu, ha? Já ti dojdu pro další, pro to dobrý. Já jsem věděl, jsi můj nejlepší kámoš, Karle. Nejlepší hobbit na světě. A i když jsi hobbit, tak jsi můj největší kámoš. Možná ti někdy naučím naší písničku z mý domoviny, hobití. Moudrá slova, kde je to pivo? O, jdu pro pivo. Jako trošku se potácím a opřu se o Gruna, malátně. Jo, jasně. A pokud nechcete něco dalšího, tak přináší Karel pivo, dvě, tři, kolik toho přinese? Tak vezmu mu to do toho měchu a já nevím, tak asi vezmu jeden korbel, abych se mohl po těch špatných schodech, co vedou dolů, abych do nich nespadnul. Takže jedno pivo v korbelu a v měchu. Jasně, seš s tím dole, to dál. Bedřichu, zkus tady ještě vypít tohle pivo, podávám mu ten korbel. Dobře, tak já se významně podívám na ty duchy, jako trošku si usrknu a pak to obrátím a vyleju na zem. Jo, a usrknutí věnujou trochu pozornosti, ale hned tak to vyleješ na zem, zase všichni stichnou a koukaj, jak to pivo teče po zemi a napjatě očekávají. Řekni jim něco, zeptej se, zkus na ně promluvit. Mám ho vylejt víc, co mi mlčenlivý parchantě, nebo mě co řeknete, a? No, tomu nevěnuju pozornost, akorát sledujou ten proud piva a jak dokápnou poslední kapky na zem, tak chvilku očekávají a pak zase, jako když někdo tleskne, se odvrátí a začínají se bavit dál a zase pijou a dál. Takže chlapi, tohle to s nima pohlo o trochu víc, akorát... Zkus je polejt, zkus je tím pivem polejt normálně. Dobře, ani jsem se nemusel ptát, víte, co mám dělat, tak vemu měch a začnu tím lejt na všechny ty duchy, nebo prostě na pár, co je blízko. Jo, a tak sleduju tvoje počínání a ještě ze začátku stejně na pjatě, ale jak uděláš pár kroků směrem jakoby tam k té hostině, tak zase přestanou a ještě zase nesledujou, i když tam leješ pivo všude. Nic se nestalo, zase... To už jsi byl na nějakým... Ale... Nebyl jsi teda tím pádem na nějakým místě, kde by se něco mělo dít? Já bych mu vytrhl ten bug a začal to rozlejvat někde tam, kde on stál předtím, jakože kousek dál ještě do toho davu a díval se, kam to teče. Jasně. To je skvělý, Grune. A v podstatě si naprosto přesně identifikoval, že je tam na zemi nějaký velký místo, poblíž té hostiny, kde teda původně stál Bedřich, pak jsem se vzdálil. A kde je podlaha, ta hliněná podlaha, velmi nerovná, teď když na to koukáte, tak je to zřetelný. A tam, když leješ to pivo na zem, tak všichni duchové přestanou hodovat, obrátí se na tebe a sledujou to pivo se zájmem, jak teče a když doteče, tak zase po chvíli se nic nestane, jako když někdo tleskne, hostina pokračuje dál. Lopatu, dojděte pro lopatu někdo. Máte někdo lopatu? Ne. Tak... V čím bychom tak se... Nemůžu... Jo, já jsem už dal, já vám nic řeknu, sorry. Okej.
A jakožto pirát, nemůžeme se kouknout, jestli to třeba není nějaký rozhrabaný nebo tak, než to začneme kopat, co? A? No to mě taky napadlo, jsem se chtěl zeptat, jestli to je ušlapaný hodně, jestli se do toho dá třeba. Já bych to zkusil rozhrabnout si netíkem. No. Tak, jasně, postupně. Nejdřív ta podlaha jakoby je z udusaný hlíny a vlastně vypadá stejně jako všude okolo, ale teda když se na ní zaměříte blíž, tak je taková víc hrbolatá. Místy propadlá trošku o pár centimetrů, místy zase je tam kopeček. Hmm, by tam mohly být hroby, nechci jako nic říkat, ale mohl by tu být někdo počmenej. Chcete do toho určitě kopat? Jo, chceme. Určitě. Už je moc pozdě, nemůžeme couvnout. Chceme vidět, jak se na to budou tvářit ti duchové. Tak tam šťouch někdo něčím. Já zkusím to syntesákem tam prošťouchat tu zem, jestli něco narazí. Jasně. Takže dvě věci. Za prvé na šťourání tesákem duchové nějak nereagujou. A za druhé je opravdu pravda, že při třetím šťouchnutí tou hlínou, že už ten ostrý tesák se do ní teda zarývá nějakým způsobem asi solidně, a tak na něco narazí, že jo? Zkusit vyhrabat. Po chvilce vyhrabávání narazíš na něco, co při bližším pohledu vypadá jako zrezivělá a spuchřelá šupinová zbroj, zahrabaná třeba 30-40 cm pod úroveň té podlahy. Tyjo, tak to musím hrabat jak krtek. Tak vidíte, tyjo, má velký ruce, ne? Možná 20, já si to nebudu úplně představit. Třeba 20, no. Není to úplně pod centimetrem hlíny, ale jo, asi to není zas tak hluboko. To musíme vyhrabat, musíme se být dobrý nějaký voják. No, vlastně, jo, co tam najdeš, kosti? Nebo peníze, poklad, ha? Ha? Arr. A ta zbroj jako je použitelná? Zrezivělá, říkal, že? Ne, ta zbroj už je zakopaná dlouho, takže ta kůže na ní je schnělá, spuchřelá a ty destičky jsou už prožraný rzí. Určitě tam ta zbroj není měsíc třeba. Určitě to je o něco starší hrob. Tak co, Grune, vykopem ho? Asi jo, nic lepšího mě napadá. Zkusíme vyhrabat. Takže hrabete a vyhrabete po chvilce zkoušení, zjistíte, že tam ta mrtvola není sama, po její levici i pravici jsou nějaký další mrtvoly a tuhle tu, kterou tak nějak jako zhruba odkryjete, tak je to nějaká mrtvola, teďka už na ní maso asi není, určitě na ní není maso, takže je to nějaká kostra, má ale u sebe jak tu zbroj, tak cáry schnilého oblečení na sobě a u hlavy má přilbu zrezivilou a má u sebe i meč a nůž a má u sebe prostě všechny věci, které u sebe asi jo. Jako... A jsme schopni z toho poznat, jestli to jako, že ke komu mohl patřit, jako jestli máme nějakou takovou znalost toho? Určitě není oblečený jako voják, jako oficiální voják myslím, protože rytíři i zbrojenci jednotlivých pánů a ostatně je to vidět i u těch stráží ve městě, mají na sobě nějaký varkoč, kde je nějaký erb, znak, symbol, něco, ať už je to znak toho rytíře vlastní, pokud je to šlechtic, nebo jeho lenního pána, pokud je to družiník, a nebo znak třeba toho města, nebo tak. A tenhle člověk vypadá buď jako žoldnéř, nebo jako dobrodruh. Asi má i takovou nějakou výbavu. Co, neskusíme dojít pro další měch piva, nalejte to na něj? Tak za pokus nic nedá. Když mi vezme, že korbel, Karle. Já tam doběhnu. Tak jo. A trochu se taky rovnou napiju, když už tam budu nahoře. Chápu. Tak, seš dole zpátky s pivem. Toho sladkýho. Mm-hmm. Jasně, jasně. Takhle malý napití ti ve vidění duchů nepomohlo. A vy ostatní pohroužení, teda vy vidíte duchy s různou vyšší či nižší mírou zřetelnosti, jak tam dál hodujou, ale v tuhle chvíli se vás teda fakt nevšímají. Zkus to, Grune, nalej to na něj. Já začnu mít pochybnosti o mých spolupracovnících, ale zatím to na sobě nedávám moc znát. Aha. Jako, našli hroby, jo? Tady. Jo, to je pravda. Želeju to tam, pořádně si teda přihnu, jako, si zrovna jsem v tom měchu, tak půlku vypiju, druhou půlku tam leju. Jasně, jasně. Duchové pochopitelně zpozorněli a napětě sledujou, co se bude dít, a když vykape i poslední kapka, tak chvíli nic a pak, jako když se tleskne, prostě pokračuje dál.